Plač proto pro mě, mami, usnem tady s bráškou sami. Moje rakev bílá, šest andílků zpívá. Dva z nich pláčí, dva si hrají, dva s mou duší odlétají. Mami, ukaž mi, jak se stříhají vlasy. Lízo, ale na mě to zkoušet nebudeš. Už jen 4 dny a budou Vánoce. Můžu ti v kadeřnictví o prázdninách pomáhat? Třeba mejt vlasy. Tati, přijdeš k nám na Vánoce? Angelo, podej mi ty noviny. Tomáš, a nehýbej se, nebo tě stříhnu. Tati, to budeš čučet, jaký máme zvířátka. Samantha k nám přišla se 3 pejsky trpaslíky a má jich doma celkem 7. No jo, no. Víš, jak se jmenujou? Čuvava, nebo tak nějak. Myslíš, že bys mohla být 5 minut ticho? Prosím. Kolik si toho ustřihla? Máš to zacuchané. Kolik minut zbývá? 4,5. Lorene, přijdeš na Štědrý den? Přijdu, jestli jsem zvaný. Kdo je to v těch novinách? Jeden politik. A co udělal? Co, já bych si to rád přečel. Ještě 2 minuty, vydržíš to? Au! Au, Angelo, Ježíši Kriste, chceš mi ustříhnout ucho? Zatáhla mě za chlupy na noze, Lízo! Za trest si tě nebudeme vůbec všímat, Lízo. Sedni si a dodělej si úkoly. Dobrá. To jde, ne? Za $49? Cože? No, nainstalovat v autě tmavý sklo. No jo, no, to jde. Mám ráda zvířátka. Chtěla bych být taky zvířátko. Tati, jakým zvířátkem bys chtěl být? Ukaž, jak vypadám. No, nazdar. Já bych chtěla být něčím namazlení. Něčím, co všichni budou pusinkovat a hladit. Třeba morčetem. No, a je to. Hotovo, pane. Dík za ustříhání, Angelo. V kolik dneska končíš? Hned, jak to tu uklidím. Tak, Lízinko, ahoj. Myslíš, že se holkám budou líbit ostříhané? Ne, nebudeš. Tak, naschle na Vánoce. Lízo, pusu. Musím letět. Víš co, Lizo, příští čtvrtek půjdeme do supermarketu a koupíme tátovi dárek. Bomboněru, nebo něco takového. A hezké vánoční blahopřání. Vybereš ho ty? Tak jo, mami. No tak, jde se domů. Zamykáme. Včera v noci o půlnoci, sama doma bez pomoci, zaslechla jsem strašnou ránu, jak šli 3 kocouři z flámu. Jeden na housle hrál, druhý se pořád smál, třetí tam jen tak stál. Co se dělo ráno, to se mi jen zdálo. Neboj, já ti posvítím. Jen si to tu pěkně prohlídni. No běž. Moc krásné místo, co? Žádná televize, žádná postel, jenom mříže a žádný okno. Bojíš se tmy? Slyšel jsem, že jsi něco provedla, Elizabeto. Líza. Cože? Máma a táta mi tak říkají. Neslyším tě. Líza. Ale já nejsem ani máma, ani táta. Kolik je ti? 9, pane seržante. A víš, proč jsi na policii? Nevím. Zavolal mi detektiv z obchoďáku. Říká, že jsi kradla. Ne. Ne. A co tyhle drahý pastelky? Tolik peněz si přece neměla. Neměla. A navíc jsi byla za školou, ne? Mluvil jsem s tvou učitelkou.
Asi si tě tu necháme. Ale... A teď mi řekni, co se stalo s těmi kanárky, Elizabeto? Nic. Jak to nic? Nic. Jsou mrtví. Malý Johnny Vocit je moc smutnej. Klidně si spočkala na přestávku, abys tajně vlezla do třídy a uškrtila mu je. Ne, neuškrtila. Tak nepřipadají mi moc živý. Jen se podívej. Jak jsi mohla něco takového udělat? Zakroutit jim krkem. Protože nic necítím. Myslím, že potřebuješ ponaučení, slečno. Lízo. Ne, prosím, pane, nezhasínejte! Pane, rozsvítejte, já se bojím! Ach, ty hloupé děťátko, upatlané prasátko, nestaráš se, co děláš, na tátu se podobáš. Ticho tam! Vypadáš, kluku náš, na tátu se podobáš. Nikdo ti už nepomůže, na smetišti rostou růže. Svič. Seržante, co jste si to dovolil? To přece nesmíte! Vzít dítě ze školy bez dovolení! Snažili jsme se vám dovolat, paní Gejlová. Jdu pro ní a ona tam není. Letím do ředitelny, tam mi řeknou, že je na policii, pane bože! Krádež je věc policie. Škola mi dala povolení. Já jsem její máma. Nemají vám co dávat. Jestli jí má někdo trestat, tak jsem to já nebo její otec. Líza už tak strachy sotva usíná. Hleďte. Měl jsem tu už všelijaké děti a nemyslím si, že by museli jít odtud rovnou k psychiatrovi. Mami, byl za mnou vlk! Je jí 9,5! Byl to vlk, mami! Je to pro ně dobrá lekce. Mami! Buďte tak laskav, mlčte! Radujme se, veselme se, táta je tu, bude milo. A co takhle jedno pivo? Lízo, no tak, rozbal to. To je překvapení, viď, Lízinko. Co takhle říct ahoj? Ahoj, tati. Pojď, podíváme se, co jsme dostali. Já žádný dárek nechci. Cože? Leti, nemůže se dočkat už od minulých Vánoc. No, Lízo, ukaž, co máš pro tátu ty. Počkej, kam letíš? A co já, Vorene? Tady ti nesu. Školné za minulý měsíc. Omlouvám se, že tak pozdě. To jsi nemusel. A jdeme všichni na večeři. Čína nebo australská? Na, tati, to je dárek pro tebe. Co to je? Něco jsem pro tebe napsala. Ale ty jsi tátovi přece něco koupila. Píšeš čím dál líp? Opravdový dárek. Ale máš tu pár hrubek, no. Nic, to se spraví, puso. Lízo, pamatuješ z obchoďáku ve stříbrném papíře? Víš, já je snědla. Doufám, že to nebyla sada šroubová. Lízo! Bomboniera, já je snědla, promiňte mi to. No tak už dost, no. Aspoň nestloustno. Otevřela jsem to a všechny snědla, jsem zlá, zlá! Ale já jsem rád, že mám u tebe básničku. Ne, dej to sem, je blbá. No počkej, co se ti stalo? Pojď ke mně a rozbal si dárek. Nedávej mi dárky, jsem zlá. Nejsi zlá. Včera jsem byla. To se někdy stane. Ale včera jsem byla opravdu zlá. Pojď sem. Neměli jste si mě pořídit. Měli jste si udělat hodnou holku, protože vy jste nejlepší lidi na světě. Tak už dost. Koupím ti novou. Dobrý nápad. Táta půjde v sobotu s tebou. No a teď se podívej, co jsi dostala od Ježíška. Ne, ne. Ale jestli chceš, abych tě měl rád, tak to rozbál. Lízo, souvisí to nějak s tím policajtem? Vystrašil tě? Ne. Ano. Blb.
Já se na něj došlápnu. No tak, už je to pryč. Koupím ti novou. Babička mi poslala $5. Já chci jen, aby sis rozbalila svůj dárek. Je. Takovou velkou panu jsem vždycky chtěla. Je to miminko. Je to tady samý bodlák a ty plechovky. Smrdí to tu, odporné smetiště. Vidíte? Jednu ruku měl takhle divně. Koukejte na mě. Už můžeš vstát. Našli jsme ho tady na smetišti. Hýbali jste s ním? Ne, já jsem se jen dotkla jeho pusy. Byl celý modrý a studený. A byl posypaný malými kvítky a trávou. A nic kolem něj nebylo? Nevzali jste něco? Ne. Už víte, kdo to udělal? Ještě ne. A co dělala jeho máma? Plakala? Ano. Bude jí to dítě chybět? Jistě. Poslyš, sem už si nebudete chodit hrát. Já se tu nebojím. Elizabeto, chodíte sem každý den, je to tak? Ano, chodím. Ztratil se v sobotu, na Štědrý den. Vy děti jste ho našli už odpoledne. Pak byl první svátek. Dělníci ho našli až dneska ráno, to jsou 2 dny. Proč jste to nikomu neřekli? Nevěděli jsme, jestli je doopravdy mrtvý. Lízo, myslím, že zase lžeš. Nelžu. Tyhle cihly někdo přendal sem, aby ho za nimi nebylo vidět. Předtím byli tamhle. Já nikdy nelžu, pane. Řekl jste, že jsme pohnuli s tím klukem. To ne. Pohnuli jsme s těmi cihlami. A proč jste to dělali? Proč? Chtěli jsme mít vlastní tajemství. Kdo? Ty a tví kámoši? Ze začátku jen 3. A pak? Víc. Kolik? Děti ze školy. Polovina třídy? Celá škola? Je mi líto jeho mámy. Díky za pomoc, Lízo. Chtěla jsem být prospěšná. To seš. A teď domů. Pane, můžu se na tobě ho podívat? Nemá, milá. Tobě je mrtvý. Chtěla bych ho vidět v rakvičce. Umíš dobře číst, Lízo? Jo. I velká písmena? Všechna písmena. Můžeš přečíst tohle? Tamhle ty grafity na zdi. Ne, to nemůžu. Proč? Je to tak těžké? Ne, není. Je to nesrozumitelné? Není. To si jen někdo dělá srandu. Tak to přečtu sám. Zabijím, protože chci zpátky. To je legrace? Nevím. Kauza, to by Brian Chester. Věk v okamžiku smrti 2,5 roku. Zprávu podávám 2 dny po jeho smrti. Mrtvé dítě bylo objeveno železničními dělníky. Tělo bylo schováno za betonovými cihlami na opuštěném místě blízko kolejí. Bylo pokryto trsy trávy. Paže a obličej jsou poškrábané. Na nohou má malé rány a modřiny. Sexuální interference žádná. 2 vpichy na krku ve tvaru psích zubů, způsobeny nůžkami. Příčina úmrtí není na první pohled zřejmá. Při bližším ohledání to vypadá na smrt uškrcením. Otisky na krku jsou velmi malé. Posaďte se, paní Gejlová. Vy taky, pane Gejle. Lízo, myslíš, že vydržíš 10 minut potichu? Ano, pane. Můžu dostat nějaký papír na kreslení? Tady máš. Pane Gejle, jen pár otázek. Odpovězte ano nebo ne. Líza bydlí se mnou.
Ano, já domů jen dojíždím. Občas. Ptejte se raději, Angeli. Jak si přejete? Vyslýcháme všechny rodiče. Potřebujeme vaše dítě vyloučit z okruhu podezřelých. Máte nějaké pastelky? Jo, tady. To jsou ty, co jsem ti minule zabavil. Však víš, můžeš si je půjčit. Tak tedy, dá se vaše dcera popsat některým z těchto slov? Stačí ano či ne? Lstivá, drzá, prolhaná, podbízivá? Co je to za nesmyslný dotazník? Tak řekněte ne. Takhle chcete najít vraha? Kdo to vymyslel? Psychiatr, co já vím. Poslali nám to zrovna dnes. Dobře, píšu ne. Nesnáší autoritu. Ano, ne. A kdo jí snáší? A co to dokazuje? Odpovězte, prosím, jedním slovem. Dá se přemluvit ke krádeži? Ne. A co ten obchodní dům a pastelky? To bylo jenom jednou. Ruší ve třídě? Ne. Předstírá, že nechápe? To dělají všechny děti. Je populární u jiných dětí? To jo. No, až na tu poznámku od učitelky. Jakou poznámku? Že se poprala. O tom nevím. Proboha. Mám prověřit ještě 16 dětí. A co tomu říkají ostatní rodiče? Nechápou, jak to, že jejich dítě to vědělo 2 dny a nikomu nic neřeklo. Já to taky nechápu. Ale Líza to nakonec řekla. To jistě svědčí pro ní. Jo, jo, to jo. Ale na to tam kolonka není, co? Doufám, že nevyslýcháte jenom děti. Tady kolem žije spousta různých uchyláků. Nechte to na nás, pane Gejle. Dál. Odmlouva. To je směšné. Proč se neptáte na věci, které mají smysl? Jako, z jaké rodiny pocházejí? Nebo na co se dívají v televizi? No, tak je to všechno upřímně řečeno blbost. Fakt je, že některé děti se už zlými narodí. Co? Jako dědičně? Dědičně z boží vůle, kdo ví, nejsem psychiatr. Tati, hele, co jsem nakreslila? Chcete říct, že jsou poznamenané? Od narození? Dělali se výzkumy mozku a podobně. Kdyby měl člověk příležitost vidět mozek dítěte před jeho narozením, mohl by se ho včas zbavit a tím by si často ušetřil jak nejmalér. Takové teorie se mi nelíbí. Pojďme to tedy dokončit. Tati! Co tím myslíte narodit se zlý? No to přece nejde. Jednou za čas se narodí monstrum. Já jsem jich viděl spousty. Pracuji s mladistvými kriminálníky. Stačí se jim podívat do očí. Mami, podívej, co jsem nakreslila. A co v těch očích vidíte? Zlo. To je všechno. Podepište to. Tak jo. Mám vás hodit domů, puso? Nakreslila jsem něco. Dobrá, podepíšu. Ale nikdo, kdo má dítě, vám neuvěří. Já mám taky děti. Angelo, zabila jsi někdy někoho? Ne. No tak vidíš, my se bát nemusíme. Jseš si jistá, že vás nemám hodit domů? Není třeba. Tati, podívej. No, moc hezké. Tak, Lízo, v sobotu ahoj. Vás nikdy nenapadlo, když jste byl malý kluk, udělat něco špatného? Mně? No, víte, já jsem vždycky chtěl být policajtem. Proč? Vás jo? Ne. Lízo, vrát pastelky a jdem. Hezky si to nakreslila. Co to má být? Zap. No pojď, už nebudeme pána zdržovat. Hoď to do koše, miláčku, a jdeme domů. Zap. Vlk? To vypadá spíš jako kůň. Bojím se ho. Tak jsem tady. Angelo? Proč máš v ruce ty boty? To jsou líziny, ne? A co ty lilie? Podívej se kolem.
takový ošklivý a opuštěný místo. A tolik květin. Kartičky. Hračky. Na místě vraždy. Na smetišti. Naskakuje mi husí kůže. Chudák jeho máma. Proč jsi chtěla, abych přišel? A sem. Orene? Víš, že mám odpolední. Jseš v pořádku? Měl jsi ji včera vyzvednout. Volal jsem do školy. Kerry si přehodil šichtu. Domů došla v pořádku, ne? Ale já byla v práci, bylo zamknuto. Sakra, promiň. Dostala jsem se domů až v 6 a ona seděla na schodech. Tak jdej klíče. O to nejde. Nechci, aby chodila domů sama. Je jí 9. Příště přemýšlej. Každou středu dělám až do večera. Je mi to líto, opravdu. Já už dál nemůžu, Voren. Odvezu tě domů. Co kdybych si já dělala, co chci? Tobě stačí zvednout telefon a na celý víkend zmizíš. Jenomže já se nemůžu jenom tak zbalit a jet. Takhle si to ale chtěla, ne? Kvůli Líze. Nenávidím to tu. A jsem tu jako zašitá, protože mám dítě. Je to taky moje dítě. Přála bych si, aby nebylo tvoje. Přála bych si, abys tu nebyl, abys vypadl. A vzal si Lízu s sebou. Vem si ji, odvez si ji s sebou, ty. Aj zleden. Angelo, pro boha, přestaň kolem sebe mlátit a pusť konečně ty boty. Zmys, už se na tebe nemůžu dívat, je mi z tebe špatně. Co to do tebe vělo? Dej mi ty boty. Je na nich krev. Cože? Kapky krve, podívej. Co budeme dělat? O čem to mluvíš? Musíme jim to říct. Krev. Na Lizinných botách? Musíme jít na policii. Byli na stole v kuchyni. Je tak čistotná, nikdy by... Zvedla jsem je a uviděla hnědé skvrny. Angelo. Ty se zbláznila. To je největší šílenost, kterou jsem od tebe slyšel. Je to krev. Žádná barva. Prohlídni si. Ani mě to nenapadne. Jede se domů. Koukni se na mě. Je to bláto, nic to není. Škrábla se třeba. Vidíš ty grafity tady na zdi? To je její písmo. Přísahám, znám ho. Zabijím, protože chci zpátky. No, a co? Co budeme dělat? Říct to na ní? Zavřou ji, dají ji k soudu a to bude konec. Přestaň. Takže nic neřekneme, jako by se nic nestalo. Ale kdykoliv se na ní podíváme, budeme myslet na to, že... Dost! Byla to ona, já to vím. Jak to víš, jak to víš, jak to víš? Prostě to vím! Musím se rozhodnout. Pomoz mi. Nech si tu cvokárnu pro sebe. Já v tom nejedu. Jdu do práce. Vorené! Nemůžeš vždycky zmizet, když je nějaký problém. Nebudu poslouchat lži o své dceři. Pomoz mi. Víš vůbec, co říkáš? Jde o Lízu. Já tě nebudu poslouchat. Já mám strach. Za týden se tomu budeme smát. Co mám dělat? Běž domů, dej si prťana, pusti nějakou komedii a probuď se pro boha. Nemůžu se té myšlenky zbavit. Už musím jít. Morene, pomoz mi. Jestli ti na nás záleží, jestli máš Lízu rád, pomoz mi. Líza má vlka, vlk má Lízu, spolu si hrají, všichni se ptají, co to Líza tají. Vlk je někdy milý, občas ale šílí. Chlupy mu na hřbetě stojí, celý svět se
vlka bojí. Nestraš mě, já chci mámu, běž pryč, bojím se. S kým to mluvíš, jak to, že nespíš? S vlkem. Tady vlci nejsou. Něco se ti zdálo. Byl tu. Vždycky se za mnou dostane. Co by tu dělal? Viděla jsem ho. Nechci, aby si pořád vymýšlela nějaké nesmysly. Ale když si hraju, tak si taky vymýšlím. Tak dost hloupostí. Jde se spát. Mami. Ano? Máš někdy hrozné nápady? Jaké? Které ti nejdou z hlavy. Ne? Protože jsi hodná. Lidi normálně nemyslí na špatné věci. A hlavně ne malé holčičky. Jenom dospělí mají plno starostí. Tak a teď buď můj malý hodný andílek. Takže byl tu někdo nebo ne? Ne. Ani vlk? Ne, mami. Nelhala bys mi, viď, že ne? Ne. Ty jsi mi nikdy nelhala, viď? Ne. A když se teď na něco zeptám, řekneš mi pravdu? Ano. Co to je za fleky na tvých potách? Co je to, Lízo? Řekni, nic se ti nestane. Přízla jsem se do prstu. Ukaž, kde. Už se to zahojilo. To není pravda, viď. Jestli chceš, abych tě měla ráda, řekni mi pravdu. Odkud je ta krev? Nevím. Lízinko, je to z toho chlapečka? Ne. Ale mohla by být. Není. Máš hodinu na to, aby jsi to rozmyslela. Až se vrátím, chci slyšet pravdu. Nezamykej, prosím. A zhasnu. Ne! Uvidíme, jakou máš paměť. Ne, mami! Mami, on se vrátí, nezhasínej! Tady žádní vlci nejsou. Přijde si jen pro takovou holku, která lže. Ne, mami! Mami, prosím! A k lhářům jsou vlci strašně zlí, strašně! Přijdu za hodinu. Mami! Mami, už si vzpomínám. Už vím. Ano? Byl to on. Byla jsem u toho. Kdo? On ho poškrábal. Kdo? Rozviď. Byla jsi u toho, když ten chlapeček umřel? Ano. Byla jsi sama? Ne. Byla nebo nebyla? Ano. Nechala jsi ho umřít, Lízo? Ne, mami, rozviď. Lízo? Ne. Ano nebo ne? Pomstí se mi. Takže si zase vymýšlíš. Jsi lhářka. Ne. Udělala jsi to nebo ne? Chci pravdu. Ne. Naposledy. Jinak tě nechám vlkovi. Ano nebo ne? Ne. Ano, udělala. Mami, vrať se. Vstaň a obleč se. Kam jdeme? Za seržantem Rayem. Proč? Chci, abys mu řekla, co se stalo v tu sobotu. Jakou sobotu? Nic jsem mu neudělala, mami. Pověsí mě? Ne. Co mi tady udělají? Nic. Nic. Já nic neudělala, mami. Vezmou ti otisky prstů, zjistí tu krev. A nic jsem se ho nedotkla, mami. Pojď, pojď, zavážu ti tkaničky. Jenom jim řekni pravdu. Když na někoho sáhneš, zůstanou na něm otisky prstů? A když někoho vlečeš,
jsou na něm vidět vyryté nehty? Pojď. Učešu tě. A zůstane ti za nechty jejich kůže? Zůstane, mami? Když jsem se tě ptal před ostatními, řekla si, že jsi tam nebyla. Odpověz na otázku. Paní Gejlová. Lízo, byla jsi tam v sobotu ráno? Hrála jsem si s kamarády. A jak se octla krev na tvých botách? Možná, když jsme se prali. Ty a kdo ještě? Aaron, Norven a Tracy a oni. A to by? Ne, ten je moc malý. Ale byl tam s vámi. Ano, pane. A když jste se poprali, tak někomu tekla krev? Asi mě z nosu. Nikdy ti neteče krev z nosu. Je to tak? Neteče? Nevím. Ano nebo ne? Nahlas. Ne. Tekla krev někomu jinému? Ne. A to by mu? Cože? To by byl v pořádku. Ne, to by je mrtvý. Myslím předtím. Jo. A kdo ho měl odvést domů? Bydlíš vedle, ne? Ne, nebydlím. Ale jo, bydlíš. Jo. Takže to byla tvoje práce. Jak bych mohla uškrtit malýho kluka? Jak víš, že byl uškrcen, Lízo? Já chci domů. Ještě jsme neskončili. Nic jsem mu neudělala, nedotkla jsem se ho. Narovnej se, Lízo. Byl to minulý týden. Nic si už nepamatuju. Co si nepamatuješ? Chceš už jít domů? Ano. Já taky. Chci jen vědět, co se stalo. Hráli jsme si na schovávanou a já se schovala za těmi cihlami a o něco jsem zakopla. Podívám se pod nohy a tam byla Tobyho hlava. A tak jsem se zeptala, kdo to udělal? A v tom se přihlásil Trouba. Kdo? Kluk, na Andy, od nás ze třídy. Usmál se a povídá, já to udělal. Uškrtil jsem ho a propíchl. A mi na to, to bys nedokázal. A on, tak heleďte. Co? Měl nůžky, stříbrné nůžky s černou rukojetí. Ale jednu nožičku měli ohnutou. A my jsme řekli, to bys neudělal. A on nám je dal kolovat. A tak jsme poznali, že to udělal. Jak jste to poznali? Byla na nich krev. Znáte toho chlapce, paní Gejlová? Ano. Hrozně zlobí, viď, mami? Moment. Podívám se na jeho výpověď. Taky jsem jednou slyšela, jak to by mu nadává. Jak to, že vás nenapadlo, že by to mohl být on? A je blbej. Asi ani nevěděl, že mu ubližuje. Možná si myslel, že je to jenom legrace. Protože se smál. Smál se, až se za břicho popadal. Andy byl ten den na letišti. Tady mám výpověď. To nebyl. André Ratlič vyslýchán o samotě i s rodiči. Vyprovázel babičku na letiště. Letadlo odletalo ve 4 hodiny, ale jeli na letiště už dřív, aby si společně udělali hezký den. Ověřeno u letištních zaměstnanců a u obsluhy benzínové pumpy. A to byl ten den, kdy Toby zemřel. Andy lže. Teď si nám podrobně popsala ty nůžky, ale předtím ses o nich vůbec nezmínil. Mě už tahle hra nebaví. To není moc hezké svádět vinu na někoho jiného. Myslela jsem, že to byl on. Mohl to být on. Mami! Tak, a teď konec legrace. Pravdu. Já chci k tátovi. Lízo, ukaž mi svou panenku. Podej tu panenku pánovi. Teď ji posadím tady do toho křesla. A ty nám ukážeš, jak jsi hrála s Tobym. Když všichni odešli. Ano, když šli domů. To byla jenom taková hra. Ukaž jaká. Taková hloupá, abych se nenudila. Chtěl bych to vidět. Neuděláte mi za to nic, že ne? Ne. Jenom jsem mu ukázala tohle.
to je moje tramvajenka. Tak dobře, co ty na to, malá? Jsem od policie a chci vědět, kdo pořád ve škole rozvíjí okna. Moc se neusmívej. Řekla bych, že to jsi ty. Řekla bych, že lžeš, moje milá. Zdá se, že potřebuješ pořádnou lekci. Nežli usnu tvrdým spánkem, vem si můj duši k sobě, až se najdu ráno v hrobě, pomodlím se jenom k tobě. Baby, běž domů. Baby, tohle je moje místo. Ty, mámo. Ta tu není. Mně se tu nelíbí. Tak si trhni nohou. Já chci mámu. Já chci mámu. Běž pryč. Jsi ošklivý užvaný kluk. Chci svou tříkolku a morče. Počuráváš se a bojíš se tmy. Kde je maminka? Zapomněla na tebe. Já se ztratím. Já půjdu do vězení a je mi to fuk. Kdy mě pustíš domů? Ach ty hnusné děťátko, špinavé jak prasátko, až se doví, co si proved, nařeže ti táta zadek. Kde jsi? Pojď domů. Dítě, noc. Strašně tu fouká. Jsi tu, puso? Lízo. Lízinko. Vím, že jsi tady. Vidím tvoji panenku i spacák. Běž pryč. Tohle je moje místo. Tohle smetiště? Vylez. Je tu tma. Kde jsi? Za zdí. Proč jsi ode mě utekla? Chci si s tebou promluvit. Neumím mluvit, takže to nejde. Cože? Blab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 l
Vždycky to nějak nevíde, viď? Rád bych si s tebou popovídal, Lízinko. Pojď ke mně. Teď bydlím tady. Mám přelézt teď? Dostanu tě! Nikdo mě nedostane. Něco se ti může stát. Já se ničeho nebojím. Myslel jsem, že se bojíš tmy. Mám ráda tmu. Nepoznávám tě. Co se stalo s mojí kočičkou? Prosím tě, pojď domů. Já už to nebudu zavolat. Jestli chceš odvést domů, tak pojď. Nebudu sám. Nechci. Nedělám si srandu. A nebudu tě hledat. Jasně, nechám tě tu strašidlům. Co říkáš? Lízo! Slyšíš mě? Já odjíždím. Tak ahoj. S Bohem. Jdu. Tak pojď, malá. Už jsme tu sami. Táto, vy se podobáš, začni šetřit na rubáš, už tě nikdo nezachrání, nevadí to ani mami. Málem se už přiznala. Vím, že je to nepříjemné, ale je to jediná možnost. Jestli ji pustíme domů, necháme ji vyspat a tak dál. Nic už nám neřekne. Jsem strašně unavená. Teď nebo nikdy. Ovládá se. Pokaždé, když už to z ní leze, podívá se na vás a něco mi zalže. To je snad naše chyba, nebo co? Bojí se vás. Mně? Jo. Chci, abyste ji vzal stranou a řekli, že ji máte rád. A že budete při ní.
ať se stane, co se stane. A že jediná možnost je, aby nám řekla pravdu. Vy chcete, abych se jí podíval do očí a řekl jí hezky tomu policajtovi, řekni, že si to děcko zabila? Jestli chceš, aby máma a táta byli šťastní, řekni, že jsi vrah? A co když to neudělala? Testy vzorků z jejich bot jsou pozitivní. Ano. Ale co když to nebyla ona? Za chvíli mám být v práci. Teď půjdeš do práce. Někdo musí platit nájem, ne? A nevím, co k tomu říct. Nemusíš říkat nic. Jen tu buď se mnou. A oba jí budeme držet za ruku. Máme jí přemluvit, aby šla za mříže? Tak to ne. Za tebe jí nemůžu říkat, že jí máš rád. Jasně, že jí mám rád. Teď musím jít. Ty mi nepomůžeš. Všichni jste se zbláznili. More, ne. Jestli jsi přesvědčen, že to neudělala, tak mě zastav. Nedovol mi, ať se jí vyptávám. Tohle je tvá poslední šance, Vorene. Já už nevím nic, všechno se mi motá. Jestli nezůstaneš, udělám něco šíleného. Jestli Líza někoho zabila, či je to vina? Nikoho. Naše. Ne. Ať se na to díváš, jak chceš. Jestliže se narodila jako monstrum, je to v nás. V tobě nebo ve mně. Blbost. Děti nejsou z růdy. Co jsme s ní vychovali, to je náš obraz. Naše chyba. Bože, nestačí snad, že přijdeme o dceru? Ještě nás všechny rozsekají na kusy? Nic špatného jsme přece neudělali. Já jo, v jejím věku. A co teprve jiný děcka dělali tehdy mě? Co jsi udělal? Hrozné blbosti. A ty jsi je snad nedělala? Ano, ale prošlo mi to. Byly to jen hry. Všichni to dělali. Museli jsme. Chtěli jsme. Jinak by se s tebou nikdo nekamarádil. Ale pak jsme toho nechali. Zakázali nám to. Možná, že měla smůlu. Zeptám se tě jenom na jedno. Je to mé dítě? Cože? Z něčeho tě nepodezírám, ale přál bych si, pane Bože, abys řekla, že ne. Spala jsem snad s kdekým? Já jen chci vědět. Pro případ, kdybych měl ještě dítě s někým jiným, tak jestli zdědí po mně... Je tvoje. Já jdu. Třeba řekne ne. To teda bude překvapení. Naschle. Udělala jste správnou věc. Neměla jsem jí sem vodit. Co když to nebyla ona? Tak nám to řekne. Jak to víte? Viděl jsem Tobyho mámu a tátu. Když se na ně podíváte, tak pochopíte, že už nikdy nepoznají žádnou radost. Někdo to udělal a oni nevědí, proč. Já už taky nepoznám žádnou radost. Jestliže je vina, tak ne. Nechte mě tu s ní chvíli o samotě. Lizinko, pojď ke mně. Lizinko. Ať už si udělala cokoliv, jediné, co chci vědět, je pravda. Jestli mě máš ráda, prosím tě, řekni mi pravdu. Ať už je to cokoliv, mám tě ráda, miláčku. Vždycky tě budu mít ráda a budu s tebou. Je mi líto, že jsem si s tebou nikdy nehrála tolik, jak jsi chtěla a nemohla ti dát vždycky to, co jsi chtěla. Přála bych si všechno vrátit zpátky. Začít znovu. Jenže teď ti slibuju, že budu při tobě. Hm? Cokoliv se stane. A táta? Táta bude taky při tobě. A kde je teď?
Před chvíli odešel, ale řekl, že tě má moc rád. Tak proč už nejdu domů? Protože chtějí slyšet tvou odpověď. Když řeknu ano, můžu jít? Můžu jít spát? Nežli usnu tvrdým spánkem, vem si můj duši k sobě, až se najdu ráno v hrobě, pomodlím se jenom k tobě. Je pravda, že jsi se v sobotu 24. prosince nacházela v obchodním domě South Star? Je to tak? Mám průšvih, že? V supermarketu si odlákala malého dvouletého chlapce Tobyho Briana Chestera od jeho matky. Co ne? On čel prostě za mnou. Vzala jsi ho za ruku? Nepřikývuj, ale mluv. Ano, pane. Je pravda, že si ho odvedla asi kilometr za město k prázdnému místu, kterému říkáš plevel? Je to tak? Co se mnou bude? Je to tak? Ano, pane. A tam si to by ho udusila. Je to tak? Mám opakovat otázku? Ano nebo ne? Možná mi řekneš, že jsi si s Tobym jen hrála. Tak. A konec srandy. Nehnu se odtud, dokud nedostanu odpověď. Pane Bože! Co na mě tak zíráš? Vlku, řekla jsem. Přestaň. Vlk se smál a dělal ksichty jako blázen. Myslela jsem si, že si jenom hraje. Neměl po něm hodit ten kámen, ale dělal si jen legraci. Hodil ještě jednou. Praštil ho do nohy a noha začala krvácet. Vypadalo to, že bude mít velkou modřinu. Říká mu, nech to baby na pokoji, vlku. Běž domů. Ale vlk se bál, že to na něj řekneme. Povídá, že baby to řekne své mámě a ta nás zabije. A tak se radši zakousl do jeho krku a řekl, nejlepší je udělat mu dvě díry do krku a už nikdy nepůjde domů a my nedostaneme pár facek. Pak jsme šli domů a vlk mi řekl, víš, Lízo, to jsi neměla dělat, budeš mít. A já na to, nic jsem neudělala. A on se zastavil a řekl, průšvih, budeš mít průšvih. Krvavé oči, obrovská tlama, svět ten se točí, Líza je sama. Vorene, co děláš tak brzo ráno v garáži? Trochu toto uklidím. Budeš si sem moc dát konečně auto. Jsem ráda, že tě vidím. Pojď, uděláme si snídaní. Nechali si ji tam. Zavřeli ji? Do cely? Co se to s ní stalo, Vorene? Byla vždycky veselá, mazlila se. Já tomu pořád nemůžu uvěřit. Ještě je naděje. Není. Už ne. Nenávidíš mě? Ne. Snažím se. Já už nemůžu. Vorene. Vorene. No tak, uhodně, slyšíš? Zbav mě té bolesti. Ne. Lhala jsem jí, řekla jsem jí, že jí mám ráda, zmlaď mě. Ne, přestaň. Aj, bože můj, Vorene. My ji přece milujeme, Angelo. Proč si tu nerozsvítíš? No, je tu něco s elektrikou, musím se na to podívat. Nestěhuj odtud ty věci, nebudu mít žádný auto. Naopak, můžeš tu klidně parkovat svůj taxík mezi směnami. Co bych mohl? No,
Bylo by to fajn být zase spolu. Ušetříme na nájmu. Možná. Tak to tu všechno nech. Přines to všechno zpátky. Ne. Počkej. Co tu dělá tahle rozhravaná krabice? Co to je? Lízyny věci. Stýská se mi po ní to nic. Její školní sešit. Vorena. Chci si jenom trošku zavzpomínat. Počkej, proč to děláš? Takže dojdu si domů pro své věci, ano? Seš pěknej lhář. Odpověz mi. Chtěl jsem ti to říct. Řekli mi, že za její výkresy a další věci dají pěkný balík. Mohlo by to být dost pro nás všechny. Mohli bychom odsud konečně vypadnout do města, kamkoliv. Ty nás chceš prodat? A zařídit jí pořádného právníka. Dostanu ji odtamtud. A zbytek jí dáme do banky. Vorene! Já bych mohl mít svůj vlastní taxík. Ty bys mohla zůstat doma. Angelo, poslouchej mě. Jestli je tu možnost se z toho nějak vylízat, jakákoliv možnost... Ty tak... jsi jí prodal? Její kresby? Fotky z dětství? Chtěl jsem se tě zeptat. Vorene, pane bože. No a co? Co? Vymačkala si tu tvoji pravdu z našeho dítěte a kam jsi ji dostala? Pro boha, vždyť ty jsi ji nechala zavřít. Naši dceru. Prosila jsem tě o pomoc a ty jsi zmizel. Potřeboval jsem si to rozmyslet. Já taky, pane bože. Jak jsi mohl zavolat těm novinám? Oni zavolali mě. Ty tu máš, ty přežer si to, vypadni. Počkej. Běž. Počkej. Hele, podívej se na tohle. Tohle nakreslila do notesu. Malý kluk leží na zemi a je posypaný kytkama. To namalovala den poté, co se to stalo. Kdysi jsem tě milovala. Jednou nám ukazovala takovou knihu a pokoušela se nás varovat. Počuravala se. Kradla. Máš pravdu. Měla jsi vždycky pravdu. Tušil jsem, že to byla ona. Prostě jsem tomu nechtěl věřit. Potřebuješ něco? Knížku nebo tak? Ne, děkuju. Kde pak máš dneska svou panenku? Proč pořád mlčíš? Nechci, aby mne našel. Nikdo se sem nedostane, neboj se. On ano. Umí vklouznout pod dveřmi a mezi cihlami. Kdo? Pšt. A co ti ten vlk dělá? Chce mě sežrat. Jsi přece velká, silná holka. Už to dělal předtím. Tam, kde je plevel a bodláky. Když si teď budeme povídat potichu, tak nás nenajde. Co se se mnou stane? Myslí na něco jiného. Aspoň do zítřka. Máš doma nějaké zvířátko? Můj syn má lasičku. Chtěla bych ji vidět. Třeba bys ji mohl po snídani přinést. To by nešlo. Neublížila bych ji. Já vím. Slibuju, že ne. Já vím. Přinesl jsem vám od ní dopis. Můžu dál? Pojďte. Hned to dobalím a můžete jí to odnést. Napsala vám básničku. Svetry bych nebalil. Bude horko. Ale přijde zima. Zatím jí pořád nikde nechtějí přijmout. Je zvláštní případ. A všechny ty noviny zrovna moc nepomáhají. Dnes večer máte ještě možnost ji navštívit. Mohu vás tam dostat. Ne. Děkuji. Chce vás vidět? Radši ne. Nic nechápe. Pokoušel jsem se jí vysvětlit, jak bude probíhat soud, jak se má chovat. Jenže ona si myslí, že to bude nějaké dobrodružství. Prostě jen opakuje, až bude po všem, pojedu za babičkou do Hobartu. Proto ta pohlednice. Řekl jsem jí, že asi nebude na příští Vánoce doma. Tak poprosila, že vám chce něco napsat. Je to jen obyčejný pohled, našel jsem ho v šuplíku u nás na stanici. Je to zvláštní děcko. Je vám dost podobná. Hned to bude.
Nedá na sobě nic znát. Tady jsou její šaty. Později jí pošlu školní knížky, až je vyzvednu. Jakoby před sebe postavila zeď. Když člověk něčemu nerozumí, tak ani neví, co si o tom má myslet. K jiným věcem se přiznala, ale neřekla ani slovo o tom malém chlapci. Víme, že to udělala. Dělali testy krve, kůže. Nechtějte, abych o tom znovu mluvila. Nemuselo to takhle dopadnout. Co tím chcete říct? Že jsem jí k vám neměla vodit? Děje se to pořád, že někdo někoho zabije a nikomu to nemůžou dokázat. Cože? Pane Bože, to snad není pravda a tohle mi říkáte právě vy? Jde mi o to, abyste cítila, že jste udělala správnou věc. Spíš cítím, že by bylo lepší být mrtva. Mluvil jste o jeho rodičích, že potřebují vědět, kdo to udělal. Ale jakou to má cenu, když se nikdy nedozvědí, proč? Mohla by to udělat zase. To by mohla. Napsala přece zabijím, protože chci zpátky. Nakreslila to. Boty na stole. Dovedla nás na to místo. To je pravda. Byla to ona. Chtěla nám to dát vědět. A jak bych s tím vědomím mohla žít dál? Dívat se, jak dospívá, na její děti a pořád na to myslet. Ale aspoň mohla žít normálním životem. Za jakou cenu? Nikdy nepochopíte, proč jsem se tak rozhodla. Vezměte to, doneste jí ten kufr a pozdravujte ji ode mě. A od jejího táty taky. Dobře. Byl tam? Podívat se na ní? Ne. Řekněte jí, že půjdeme s ní, až bude soud. Ještě něco? Řekněte mi, že jsem udělala dobře. To víte, že jo. Tady. Přečtěte si tu básničku. Svět připadá mi jako sen, když se dívám v noci ven. Pomoz mi, pust mě tam, proč nevíš, jsem kubíka. Běž pryč, prosím. Běž pryč. Jak to, že nespíš? S vlkem. Tady vlci nejsou. Něco se ti zdálo. Byl tu. Vždycky se za mnou dostane. Co by tu dělal? Viděla jsem ho. Nechci, aby si pořád vymýšlela nějaké nesmysly. Ale když si hraju, tak si taky vymýšlím. Tak dost hloupostí. Jde se spát. Mami. Ano? Máš někdy hrozné nápady? Jaké? Které ti nejdou z hlavy. Ne? Protože jsi hodná? Lidi normálně nemyslí na špatné věci. A hlavně ne malé holčičky. Jenom dospělí mají plno starostí. Tak a teď buď můj malý hodný andílek.
Takže byl tu někdo nebo ne? Ne. Ani vlk? Ne, mami. Nelhala bys mi, viď, že ne? Ne. Ty jsi mi nikdy nelhala, viď? Ne. A když se teď na něco zeptám, řekneš mi pravdu? Ano. Co to je za fleky na tvých potách? Co je to, Lízo? Řekni, nic se ti nestane. Přízla jsem se do prstu. Ukaž, kde. Už se to zahojilo. To není pravda, viď? Jestli chceš, abych tě měla ráda, řekni mi pravdu. Odkud je ta krev? Nevím. Lízinko, je to z toho chlapečka? Ne. Ale mohla by být. Není. Máš hodinu na to, aby si to rozmyslela. Až se vrátím, chci slyšet pravdu. Vždycky se za mnou dostane. Co by to dělal? Viděla jsem ho. Nechci, aby si pořád vymýšlela nějaké nesmysly. Ale když si hraju, tak si taky vymýšlím. Tak dost hloupostí. Jde se spát. Mami. Ano? Máš někdy hrozné nápady? Jaké? Které ti nejdou z hlavy. Ne? Protože jsi hodná? Lidi normálně nemyslí na špatné věci. A hlavně ne malé holčičky. Jenom dospělí mají plno starostí. Tak a teď buď můj malý hodný andílek. Takže byl tu někdo nebo ne? Ne. Ani vlk? Ne, mami. Nelhala bys mi, viď, že ne? Ne. Ty jsi mi nikdy nelhala, viď? Ne. A když se teď na něco zeptám, řekneš mi pravdu? Ano. Co to je za fleky na tvých potách? Co je to, Lízo? Řekni, nic se ti nestane. Přízla jsem se do prstu. Ukaž, kde. Už se to zahojilo. To není pravda, viď? Jestli chceš, abych tě měla ráda, řekni mi pravdu. Odkud je ta krev? Nevím. Lízinko, je to z toho chlapečka? Ne. Ale mohla by být. Není. Máš hodinu na to, aby si to rozmyslela. Až se vrátím, chci slyšet pravdu. Nezamykej, prosím. A zhasnu. Ne! Uvidíme, jakou máš paměť. Ne, mami! Mami, on se vrátí, nezhasínej! Tady žádní vlci nejsou. Přijde si jen pro takovou holku, která lže. Ne, mami! Mami, prosím! A k lhářům jsou vlci strašně zlí, strašně! Přijdu za hodinu. Mami! Mami, už si vzpomínám. Už vím. Ano? Byl to on. Byla jsem u toho. Kdo? On ho poškrábal. Kdo? Rozviď. Byla jsi u toho, když ten chlapeček umřel? Ano. Byla jsi sama? Ne. Byla nebo nebyla? Velme se, táta je tu, bude milo. A co takhle jedno pivo? Lízo, no tak, rozbal to. To je překvapení, viď, Lízinko? Co takhle říct ahoj? Ahoj, tati. Pojď, podíváme se, co jsme dostali. Já žádný dárek nechci. Cože? Ale ti nemůže se dočkat už od minulých Vánoc. No, Lízo, ukaž, co máš pro tátu ty. Počkej, kam letíš. A co já, Vorene? Tady ti nesu školné za minulý měsíc. Omlouvám se, že tak pozdě. To jsi nemusel. A jdeme všichni na večeři. Čína nebo australská? Na, tati, to je dárek pro tebe. Co to je? Něco jsem pro tebe napsala.
Ale ty jsi tátovi přece něco koupila. Píšeš čím dál líp? Opravdový dárek. Ale máš tu pár hrubek, no. Nic, to se spraví, puso. Lízo, pamatuješ z obchoďáku ve stříbrném papíře? Víš, já je snědla. Doufám, že to nebyla Sada Šroubová. Lízo! Bomboniera, já ji snědla, promiňte mi to. No tak už dost, no. Aspoň nestloustnu. Otevřela jsem to a všechny snědla, jsem zlá, zlá. Ale já jsem rád, že mám u tebe básničku. Ne, dej to sem, je blbá. No počkej, co se ti stalo? Pojď ke mně a rozbal si dárek. Nedávej mi dárky, jsem zlá. Nejsi zlá. Včera jsem byla. To se někdy stane. Ale včera jsem byla opravdu zlá. Pojď sem. Neměli jste si mě pořídit. Měli jste si udělat hodnou holku. Protože vy jste nejlepší lidi na světě. Tak už dost. Koupím tě novou. Dobrý nápad. Táta půjde v sobotu s tebou. No a teď se podívej, co si dostala od Ježíška. Ne, ne. Ale jestli chceš, abych tě měl rád, tak to rozbál. Lízo. Souvisí to nějak s tím policajtem? Vystrašil tě? Ne. Ano. Blb. Já se na něj došlápnu. No tak. Už je to pryč. Koupím tě novou. Babička mi poslala $5. Já chci jen, aby jsi rozbalila svůj dárek. Je. Takovou velkou panu jsem vždycky chtěla. Je to miminko. Je to tady samý bodlák a ty plechovky. Smrdí to tu, odporné smetiště. Vidíte? Jednu ruku měl takhle divně. Koukejte na mě. Už můžeš vstát. Přežer si to, vypadni! Počkej! Běž! Počkej! Hele, podívej se na tohle. Tohle nakreslila do notesu. Malý kluk leží na zemi a je posypaný kytkama. To namalovala den poté, co se to stalo! Kde jsi? Jsem tě milovala. Jednou nám ukazovala takovou knihu a pokoušela se nás varovat. Počuravala se. Kradla. Máš pravdu. Měla jsi vždycky pravdu. Tušil jsem, že to byla ona. Prostě jsem tomu nechtěl věřit. Potřebuješ něco? Knížku, nebo tak? Ne, děkuju. Kde pak máš dneska svou panenku? Proč pořád mlčíš? Nechci, aby mne našel. Nikdo se sem nedostane, neboj se. On ano. Umí vklouznout pod dveřmi a mezi cihlami. Kdo? Pšt. A co ti ten vlk dělá? Chce mě sežrat. Jsi přece velká, silná holka. Už to dělal předtím, tam, kde je plevel a bodláky. Když si teď budeme povídat potichu, tak nás nenajde. Co se se mnou stane? Myslí na něco jiného. Aspoň do zítřka. Máš doma nějaké zvířátko? Můj syn má lasičku. Chtěla bych ji vidět. Třeba bys ji mohl po snídani přinést. To by nešlo. Neublížila bych ji. Já vím. Slibuju, že ne. Já vím. Přinesl jsem vám od ní dopis. Můžu dál? Pojďte. Hned to dobalím a můžete jí to odnést. Napsala vám básničku. Svetry bych nebalil. Bude horko. Ale přijde zima. Zatím jí pořád nikde nechtějí přijmout. Je zvláštní případ. A všechny ty noviny zrovna moc nepomáhají. Dnes večer máte ještě možnost ji navštívit. Mohu vás tam dostat? Ne. Děkuji. Chce vás vidět? Radši ne. Nic nechápe. Pokoušel jsem se jí vysvětlit, jak bude probíhat soud, jak se má chovat. Jenže ona si myslí, že to bude nějaké dobrodružství.
Prostě jen opakuje, až bude po všem, pojedu za babičkou do Hobartu. Proto ta pohlednice. Řekl jsem jí, že asi nebude na příští Vánoce doma. Tak poprosila. Podej tu panenku pánovi. Teď ji posadím tady do toho křesla. A ty nám ukážeš, jak jsi hrála s Tobym. Když všichni odešli. Ano, když šli domů. To byla jenom taková hra. Ukaž jaká. Taková hloupá, abych se nenudila. Chtěl bych to vidět. Neuděláte mi za to nic, že ne? Ne. Jenom jsem mu ukázala tohle. To je moje tramvajenka. Tak dobře, co ty na to, malá? Jsem od policie a chci vědět, kdo pořád ve škole rozvíjí okna. Moc se neusmívej. Řekla bych, že to jsi ty. Řekla bych, že lžeš, moje milá. Zdá se, že potřebuješ pořádnou lekci. Nežli usnu tvrdým spánkem, vem si můj duši k sobě, až se najdu ráno v hrobě, pomodlím se jenom k tobě. Baby, běž domů. Baby, tohle je moje místo. Ty, mámo. Ta tu není. Mně se tu nelíbí. Tak si trhni nohou. Já chci mámu. Já chci mámu. Běž pryč. Jsi ošklivý, užvaný kluk. Chci svou tříkolku a morče. Počuráváš se a bojíš se tmy. Kde je maminka? Zapomněla na tebe. Já se ztratím. Já půjdu do vězení a je mi to fuk. Kdy mě pustíš domů? Ach ty hnusné děťátko, špinavé jak prasátko, až se doví, co si proved, nařeže ti táta zadek. Kde jsi? Pojď domů. Dítě, noc. Strašně tu fouká. Jsi tu, puso? Lízo. Lízinko. Vím, že jsi tady. Vidím tvoji panenku i spacák. Běž pryč. Tohle je moje místo. Tohle smetiště? Vylez. Je tu tma. Kde jsi? Za zdí. Proč jsi ode mě utekla? Chci si s tebou promluvit. Neumím mluvit, takže to nejde. Cože? Blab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 l
Jestli chceš, abych tě měla ráda, řekni mi pravdu. Odkud je ta krev? Nevím. Lízinko, je to z toho chlapečka? Ne. Ale mohla by být. Není. Máš hodinu na to, aby si to rozmyslela. Až se vrátím, chci slyšet pravdu. Nezamykej, prosím. A zhasnu. Ne! Uvidíme, jakou máš paměť. Ne, mami! Mami, on se vrátí, nezhasínej! Tady žádní vlci nejsou. Přijde si jen pro takovou holku, která lže. Ne, mami! Mami, prosím! A k lhářům jsou vlci strašně zlí, strašně! Přijdu za hodinu. Mami, mami, už si vzpomínám, už vím. Ano? Byl to on. Byla jsem u toho. Kdo? On ho poškrábal. Kdo? Rozviď. Byla jsi u toho, když ten chlapeček umřel? Ano. Byla jsi sama? Ne. Byla nebo nebyla? Ano. Nechala jsi ho umřít, Lízo? Ne, mami, rozviď. Lízo? Ne. Ano nebo ne? Pomstí se mi.
Takže si zase vymýšlíš, jsi lhářka. Ne. Udělala jsi to nebo ne? Chci pravdu. Ne. Naposledy. Jinak tě nechám Vlkovi. Ano nebo ne? Ne. Ano, udělala. Mami, vrať se. Vstaň a obleč se. Kam jdeme? Za seržantem Rajem. Proč? Chci, abys mu řekla, co se stalo v tu sobotu. Jakou sobotu? Nic jsem mu neudělala, mami. Pověsí mě? Ne. Co mi tady udělají? Nic. Nic. Já nic neudělala, mami. Vezmou ti otisky prstů, zjistí tu krev. A nic jsem se ho nedotkla, mami. Pojď, pojď, zavážu ti tkaničky. Jenom jim řekni pravdu. Když na ně krala. O tom nevím. Pro boha. Mám prověřit ještě 16 dětí. A co tomu říkají ostatní rodiče? Nechápou, jak to, že jejich dítě to vědělo 2 dny a nikomu nic neřeklo. Já to taky nechápu. Ale Líza to nakonec řekla. To jistě svědčí pro ní. Jo, jo, to jo. Ale na to tam kolonka není, co? Doufám, že nevyslýcháte jenom děti. Tady kolem žije spousta různých uchyláků. Nechte to na nás, pane Gale. Dál. Odmlouva. To je směšné. Proč se neptáte na věci, které mají smysl? Jako, z jaké rodiny pocházejí? Nebo na co se dívají v televizi? No tak je to všechno upřímně řečeno blbost. Fakt je, že některé děti se už zlými narodí. Co? Jako dědičně? Dědičně z boží vůle, kdo ví. Nejsem si tím. Tati, hele, co jsem nakreslila? Chcete říct, že jsou poznamenané? Od narození? Dělali se výzkumy mozku a podobně. Kdyby měl člověk příležitost vidět mozek dítěte před jeho narozením, mohl by se ho včas zbavit a tím by si často ušetřil věk nejmalér. Takové teorie se mi nelíbí. Pojďme to tedy dokončit. Tati! Co tím myslíte narodit se zlý? No to přece nejde. Jednou za čas se narodí monstrum. Já jsem jich viděl spousty. Pracují s mladistvými kriminálníky. Stačí se jim podívat do očí. Mami, podívej, co jsem nakreslila. A co v těch očích vidíte? Zlo. To je všechno. Podepište to. Tak jo. Mám vás hodit domů, puso? Nakreslila jsem něco. Dobrá, podepíšu. Ale nikdo, kdo má dítě, vám neuvěří. Já mám taky děti. Angelo, zabila jsi někdy někoho? Ne. No tak vidíš, my se bát nemusíme. Jseš si jistá, že vás nemám hodit domů? Není třeba. Tati, podívej. No, moc hezké. Tak, Lízo, v sobotu ahoj. Vás nikdy nenapadlo, když jste byl malý kluk, udělat něco špatného? Mně? No, víte, já jsem vždycky chtěl být policajtem. Proč? Vás jo? Ne. Lízo, vrať pastelky a jdem. Hezky si to nakreslila. Co to má být? Zap. No pojď, už nebudeme pána zdržovat. Hoď to do koše, miláčku, a jdeme domů. Zap. Vlap? Co je to, Lízo? Řekni, nic se ti nestane. Přízla jsem se do prstu. Ukaž, kde. Už se to zahojilo. To není pravda, viď. Jestli chceš, abych tě měla ráda, řekni mi pravdu. Odkud je ta krev? Nevím. Lízinko, je to z toho chlapečka? Ne. Ale mohla by být. Není. Máš hodinu na to, aby jsi to rozmyslela. Až se vrátím, chci slyšet pravdu. Nezamykej, prosím. A zhasnu. Ne!
Uvidíme, jakou máš paměť. Ne, mami! Mami, on se vrátí, nezhasínej! Tady žádní vlci nejsou. Přijde si jen pro takovou holku, která lže. Ne, mami! Mami, prosím! A k lhářům jsou vlci strašně zlí, strašně! Přijdu za hodinu. Mami! Mami, už si vzpomínám, už vím! Ano? Byl to on. Byla jsem u toho. Kdo? On ho poškrábal. Kdo? Rozviď. Byla jsi u toho, když ten chlapeček umřel? Ano. Byla jsi sama? Ne. Byla nebo nebyla? Ano. Nechala jsi ho umřít, Lízo? Ne, mami, rozviď. Lízo? Ne. Ano nebo ne? Pomstí se mi. Takže si zase vymýšlíš. Jsi lhářka. Ne. Udělala jsi to nebo ne? Chci pravdu. Ne. Naposledy. Jinak tě nechám vlkovi. Ano nebo ne? Ne. Ano, udělala. Mami, vrať se. Vstaň a obleč se. Kam jdeme? Za seržantem Rajem. Proč? Chci, abys mu řekla, co se stalo v tu sobotu. Jakou sobotu? Nic jsem mu neudělala, mami. Pověsí mě? Ne. Co mi tady udělají? Nic. Nic. Já nic neudělala, mami. Vezmou ti otisky prstů, zjistí tu. Já jsem vždycky chtěl být policajtem. Proč? Vás jo? Ne. Lízo, vrát pastelky a jdem. Hezky si to nakreslila. Co to má být? Zap. No pojď, už nebudeme pána zdržovat. Hoď to do koše, miláčku, a jdeme domů. Vlk. Vlk? To vypadá spíš jako kůň. Bojím se ho. Tak jsem tady. Angelo? Proč máš v ruce ty boty? To jsou líziny, ne? A co ty lilie? Podívej se kolem. Takový ošklivý a opuštěný místo. A tolik květin. Kartičky. Hračky. Na místě vraždy. Na smetišti. Naskakuje mi husí kůže. Chudák jeho máma. Proč jsi chtěla, abych přišel? A sem. Orene? Víš, že mám odpolední. Jseš v pořádku? Měl jsi ji včera vyzvednout. Volal jsem do školy. Kerry si přehodil šichtu. Domů došla v pořádku, ne? Ale já byla v práci, bylo zamknuto. Sakra, promiň. Dostala jsem se domů až v 6 a ona seděla na schodech. Tak jdej klíče. O to nejde. Nechci, aby chodila domů sama. Je jí 9. Příště přemýšlej. Každou středu dělám až do večera. Je mi to líto, opravdu. Já už dál nemůžu, Voren. Odvezu tě domů. Co kdybych si já dělala, co chci? Tobě stačí zvednout telefon a na celý víkend zmizíš. Jenomže já se nemůžu jenom tak zbalit a jet. Takhle si to ale chtěla, ne? Kvůli Líze. Nenávidím to tu. A jsem tu jako zašitá, protože mám dítě. Je to taky moje dítě. Přála bych si, aby nebylo tvoje. Přála bych si, abys tu nebyl, abys vypadl. A vzal si Lízu s sebou. Vem si ji, odvez si s sebou, ty. Angelo, pro boha.
přestaň kolem sebe mlátit a pusť konečně ty boty. Zmys, už se na tebe nemůžu dívat, je mi z tebe špatně. Co to do tebe vělo? Dej mi ty boty. Je na nich krev. Tak strachy sotva usína. Hleďte, měl jsem tu už všelijaké děti a nemyslím si, že by museli jít odtud rovnou k psychiatrovi. Mami, byl za mnou vlk. Je jí 9,5. Byl to vlk, mami. Je to pro ně dobrá lekce. Mami. Buďte tak laskav, mlčte. Radujme se, veselme se, táta je tu, bude milo. A co takhle jedno pivo? Lízo, no tak, rozbal to. To je překvapení, viď, Lízinko. Co takhle říct ahoj? Ahoj, tati. Pojď, podíváme se, co jsme dostali. Já žádný dárek nechci. Cože? Ale ti, nemůže se dočkat už od minulých Vánoc. No, Lízo, ukaž, co máš pro tátu ty. Počkej, kam letíš? A co já, Vorene? Tady ti nesu školné za minulý měsíc. Omlouvám se, že tak pozdě. To jsi nemusel. A jdeme všichni na večeři. Čína nebo australská? Na, tati, to je dárek pro tebe. Co to je? Něco jsem pro tebe napsala. Ale ty jsi tátovi přece něco koupila. Píšeš čím dál líp? Opravdový dárek. Ale máš tu pár hrubek, no. Nic, to se spraví, puso. Lízo, pamatuješ z obchoďáku ve stříbrném papíře? Víš, já je snědla. Doufám, že to nebyla Sada Šroubová. Lízo! Bomboniera, já je snědla, promiňte mi to. No tak už dost, no. Aspoň nestloustnu. Otevřela jsem to a všechny snědla, jsem zlá, zlá! Ale já jsem rád, že mám u tebe básničku. Ne, dej to sem, je blbá. No počkej, co se ti stalo? Pojď ke mně a rozbal si dárek. Nedávej mi dárky, jsem zlá. Nejsi zlá. Včera jsem byla. To se někdy stane. Ale včera jsem byla opravdu zlá. Pojď sem. Neměli jste si mě pořídit, měli jste si udělat hodnou holku, protože vy jste nejlepší lidi na světě. Tak už dost. Koupím tě novou. Dobrý nápad. Táta půjde v sobotu s tebou. No a teď se podívej, co si dostala od Ježíška. Ne, ne. Ale jestli chceš, abych tě měl rád, tak to rozbál. Lízo, souvisí to nějak s tím policajtem? Vystrašil tě? Ne. Ano. Blb. Já se na něj došlápnu. No tak, už je to pryč. Koupím tě novou. Babička mi poslala... Chci, abyste ji vzal stranou a řekli, že ji máte rád. A že budete při ní. Ať se stane, co se stane. A že jediná možnost je, aby nám řekla pravdu. Vy chcete, abych se jí podíval do očí a řekl jí hezky tomu policajtovi, řekni, že si to děcko zabila? Jestli chceš, aby máma a táta byli šťastní, řekni, že jsi vrah? A co, když to neudělala? Testy vzorků z jejich bot jsou pozitivní. Ano. Ale co, když to nebyla ona? Za chvíli mám být v práci. Teď půjdeš do práce. Někdo musí platit nájem, ne? A nevím, co k tomu říct. Nemusíš říkat nic. Jen tu buď se mnou. A oba ji budeme držet za ruku. Máme jí přemluvit, aby šla za mříže? Tak to ne. Za tebe jí nemůžu říkat, že jí máš rád. Jasně, že jí mám rád. Teď musím jít. Ty mi nepomůžeš. Všichni jste se zbláznili. Vorene, jestli jsi přesvědčen, že to neudělala, tak mě zastav. Nedovol mi, ať se jí vyptávám. Tohle je tvá poslední šance, Vorene. Já už nevím nic, všechno se mi motá. Jestli nezůstaneš, udělám něco šíleného. Jestli Líza někoho zabila, či je to vina? Nikoho. Naše. Ne. Ať se na to díváš, jak chceš. Jestliže se narodila jako monstrum, je to v nás. V
Tobě nebo ve mně. Blbost. Děti nejsou z Rudy. Co jsme s ní vychovali, to je náš obraz. Naše chyba. Bože, nestačí snad, že přijdeme o dceru? Ještě nás všechny rozsekají na kusy? Nic špatného jsme přece neudělali. Já jo, v jejím věku. A co teprve jiný děcka dělali tehdy mě? Co jsi udělal? Hrozné blbosti. A ty jsi je snad nedělala? Ano, ale prošlo mi to. Byly to jen hry. Všichni to dělali. Museli jsme. Chtěli jsme. Jinak by se s tebou nikdo nekamarádil. Ale pak jsme toho nechali. Zakázali nám to. Možná, že měla smůlu. Zeptám se tě jenom na jedno. Je to mé dítě? Cože? Z něčeho tě nepodezírám, ale... Přál bych si, pane Bože, abys řekla, že ne. Spala jsem snad s kdekým? Já jen chci vědět. Pro případ, kdybych měl ještě dítě s někým jiným, tak jestli zdědí po mně... Je tvoje. Já jdu. Třeba řekne ne. Moci, zaslechla jsem strašnou ránu, jak šli tři kocouři z flámu. Jeden na housle hrál, druhý se pořád smál, třetí tam jen tak stál. Co se dělo ráno, to se mi jen zdálo. Neboj, já ti posvítím. Jen si to tu pěkně prohlídni. No běž. Moc krásné místo, co? Žádná televize, žádná postel, jenom mříže a žádný okno. Bojíš se tmy? Slyšel jsem, že jsi něco provedla, Elizabeto. Líza. Cože? Máma a táta mi tak říkají. Neslyším tě. Líza. Ale já nejsem ani máma, ani táta. Kolik je ti? 9, pane seržante. A víš, proč jsi na policii? No, nevím. Zavolal mi detektiv z obchoďáku. Říká, že jsi kradla. Ne. Ne. A co tyhle drahý pastelky? Tolik peněz jsi přece neměla. Neměla. A navíc jsi byla za školou, ne? Mluvil jsem s tvou učitelkou. Asi si tě tu necháme. Ale... A teď mi řekni, co se stalo s těmi kanárky, Elizabeto. Nic. Jak to nic? Nic. Jsou mrtví. Malý Johnny Vocit je moc smutnej. Klidně si spočkala na přestávku, abys tajně vlezla do třídy a uškrtila mu je. Ne, neuškrtila. Tak nepřipadají mi moc živý. Jen se podívej. Jak jsi mohla něco takového udělat? Zakroutit jim krkem. Protože nic necítím. Myslím, že potřebuješ ponaučení, slečno. Lízo. Ne, prosím, pane, nezhasínejte! Pane, rozsvítejte, já se bojím! Ach, ty hloupé děťátko, upatlané prasátko, nestaráš se, co děláš, na tátu se podobáš. Ticho tam! Je tvoje. Já jdu. Třeba řekne ne. To teda bude překvapení. Naschle. Udělala jste správnou věc. Neměla jsem jí sem vodit. Co když to nebyla ona? Tak nám to řekne. Jak to víte? Viděl jsem Tobyho mámu a tátu. Když se na ně podíváte, tak pochopíte, že už nikdy nepoznají žádnou radost. Někdo to udělal a oni nevědí, proč.
Já už taky nepoznám žádnou radost. Jestliže je vina, tak ne. Nechte mě tu s ní chvíli o samotě. Lizinko, pojď ke mně. Lizinko. Ať už si udělala cokoliv. Jediné, co chci vědět, je pravda. Jestli mě máš ráda, prosím tě. Řekni mi pravdu. Ať už je to cokoliv, mám tě ráda, miláčku. Vždycky tě budu mít ráda a budu s tebou. Je mi líto, že jsem si s tebou nikdy nehrála tolik, jak jsi chtěla a nemohla ti dát vždycky to, co jsi chtěla. Přála bych si všechno vrátit zpátky. Začít znovu. Jenže teď ti slibuju, že budu při tobě. Cokoliv se stane. A táta? Táta bude taky při tobě. A kde je teď? Před chvíli odešel, ale řekl, že tě má moc rád. Tak proč už nejdu domů? Protože chtějí slyšet tvou odpověď. Když řeknu ano, můžu jít? Můžu jít spát? Nežli usnu tvrdým spánkem, vem si moji duši k sobě, až se najdu ráno v hrobě.